V minulém videu jsem ukazoval, jak si vysušit transformátor z mikrovlnné trouby. Teďka jsem ho už zpátky zamontoval do Teslova transformátoru a ukážeme si, jak funguje bezpečnostní skřiště. To je zde nad transformátorem a včera jsem ho ukazoval, mluvil o něm. A když budu pomalu přidávat na triakové regulaci výkonu, tak uvidíme, že se výskřiště začnou zapalovat výboje. Takže tady mám triakovou regulaci výkonu a budu pomalu přidávat. A transformátor už běží a můžeme vidět, že při poměrně nízkém výkonu už jiskřiště zapaluje. To může být způsobeno buď to příliš malou vzdáleností elektrod jiskřiště, anebo chybným zapojením, které způsobuje spoustu napěťových špiček. Když jsme do ruky zářivku, vidíme, že svítí, takže Teslu transformátor funguje, ale je na poměrně malý výkon a z hrotu ještě nestrší výboje. Ale já to radši vypnu teda a budu hledat chyby v obvodě, protože jiskřiště takhle nikdy nejskřilo. Takže teď si ukážeme ještě nějaké výboje, já začnu pomalu přidávat výkon. A můžeme vidět toto. Nemůžu moc přidávat, protože stůl mám vyštěný jenom 10A jističem a ten už drnčí při vyšším výkonu. Ukážu. Takže z toho důvodu nemůžu příliš přidávat výkon a ukazovat tak velký výboje. Já se pokusím o amplitudovou modulaci zvukem, kterou vidíte v příštím videu.